Hezký večer, vážení přátelé. Přišel jsem zazpomínat na nejkrásnější okamžik svého života. Na první schůzku s nejněžnější bytostí, jakou jsem kdy poznal. Se svojí největší životní láskou, mojí současnou manželkou. No, víš, oni si prostě ne, pokoj, opravdu. Muzikanti pitomí. To je hezká legrace. Kvůli tomu, že občas udělám tak mi začali říkat mašinka. Nehrajte si se mnou, nebo vám ta mašinka dá přes hubu. Se svojí největší životní láskou Šárkou jsme měli první schůzku na vrchu Vítkov, přímo pod sochou českého národního hrdiny Jana Žižky. To je ta socha, jak na ní se sedí na koni a v ruce má tu palici, jak s ní rozbije lepky těm, co se nechtěli nechat okrást. No, před zkuskou jsem se trošičku bál, aby na mě moje milá nepoznala, jak moc se na ní těším. Ono totiž u ženských se to nepozná, ale u chlapů se to... No, ale u chlapů se to poznat dá. No, tak u některých taky ne. A u mě se to pozná hrozně. U mě by to bylo vidět i z letadla. I ty cestující v tom letadle by z té výšky viděli, jaký jsem chlapák. Jak moc se na tu svoji Šárku těším. Přemýšlel jsem teda, jak to udělat, a aby to na mě moje milá Šárka nepoznala. Myslel jsem si třeba, že bych přišel po 4. Jenom, že to by jsem si zablátil ruce a nemohl bych jsem na svou Šárku chmatat. Že? Tak to jsem vyřadil. Potom mě napadlo třeba, že bych přišel převlečenou za husitu. Že bych měl před sebou ten štít a v ruce bych měl meč. No, jenomže to by se měli lidi v tramvaji smáli. A tím mečem bych mohl ještě někoho píchnout. Tak to taky neprošlo. Nebo jsem si myslel třeba, že bych přišel na rande a něco před sebou jako tlačil. No jenom, že třeba nějaký malý auto, Trabanta třeba, že? Jenomže do toho kopce to by jsem tlačil a až by jsem se taky z toho mohl... No, to by jsem tam nemohl, to je... No, nakonec jsem to vyřešil tak, že jsem vypil 2 litry čaje s bromem a celou noc jsem skotačil po bordelu. Takže jsem se vlastně na tu svoji Šárku vůbec netěšil.
když jsem přišel po sochu Jana Žižky, tak tam moje šárka nikde nebyla. Když jsem čekal dvě hodiny, no tak jsem se vztekl ale ona tam, moje šárka by byla. Ona nade mnou seděla na tom koni za Žižkou a celou dobu mě pozorovala. A když slyšela, co jsem udělal, no tak se tak smála a se jí udělal únosu, veliká bublina. No, tak jsme se se svojí šárkou seznámili důvěrně hned na první rande. A o tom to je.